Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videjku, bude kompletní showdown 50 TP, nový devítkový kolektorský polský, strašně moc dobrý heavy, která se teďka aktuálně dala získat z toho klanového eventu, který byl naprosto jako fakt hrozně jednoduchý na to co, jako co získáte. Jedná se o pravděpodobně nejlepší devítkovou heavinu, nebo jednu z nejlepších devítkových hevin. Je to jako fakt podobně obrovský kladivo, jako je Káčko. Nedá se s ním teda vůbec srovnávat, ten tank je hodně autentický, svým playstylem, svým armorem, celkově tím, jak je koncipovaný, a v tomhletom videjku si řekneme něco o tom tanku, o statistikách toho tanku, podíváme se na armor, a jelikož, jak jste asi z názvu pochopili, se jedná o Replay Trio, tak se podíváme na 3 velmi dobrý bitvy, které demonstrují sílu tady toho tanku. Takže tady to videjko můžete brát jako takový guide, jak TPčko hrát, protože touhletou dobou už asi docela hodně z vás ho bude mít, takže pokud si s tím třeba nevíte rady, tak vám tady to videjko určitě pomůže. Tak, o tom, jak se dal ten tank získat, to už nebudu mluvit, to už dávno máte všichni vědět. Asi začneme úplně nejdříve v Blitzhangáru. Protože v Blitzhangáru už jenom při prvním pohledu na staty, když ten tank vybavím, tak uvidíte, že je prostě strašně dobrý. Máte nejlepší dohled z devítkových hevin. Pojďme si počítat na prstech, kolik věcí má ten tank nejlepší z devítkových hevin. To na Blitzhangáru ukazuje tady to číslo pod vždycky tou statistikou 1/, na 9 máme 14 hevin. To první číslo je kolik, to. Takže nejlepší dohled z desítkových hevin. Nejlepší disperzi při pohybu a při rotaci věže. Tohle se nepočítáme, protože to je jenom odměr děla. Jinak krásná deprese a tak, jo, tady ty číslíčka můžete vidět sami. To jsou 3 věci, které má nejlepší, a pak máte nejlepší kamo z devítkových hevin za pohybu a přistání. To znamená, jenom v 5 statistikách jste nejlepší hevina na týru. A vidíte, že tady prostě těch zelených barů je hrozně moc. Ten tank je opravdu strašně dobrý. Kombinuje, když to řeknu hodně ve zkratce, kombinuje velmi dobrý dílo, 122 mm dílo, ale s alfou 440, což je úplně nádherná hodnota. To dílo má naprosto úžasnou disperzi. To dílo se skoro nerozměřuje, nebo rozměřuje se velmi málo při otáčení. Když doměříte, jste velmi přesný, jste schopný bez relativně jako jakýkoliv problému trefovat weak spoty. Máte trošičku slabší AP pene, ale máte 320 pene APCR, což je lepší než ty. Takže máte jako hodně slušný goldy. Máte velmi slušný héčka s alfou 560, 8 stupňů gun deprese. Takže ani to DPM jako vás zas tak neštve, protože fakt si high-rollujete. Vykřičník na AP je 550, vykřičník na H je 700, takže to jsou jako naprosto skvělý hodnoty. Ten tank, aby toho nebylo málo, tak draní 48, máte maximálku 48, co máte 15, což je trošku pomalejší. Pocitově vy se na tu maximálku dostanete, ale jinak jste jako línější. Vy se docela pomalu otáčíte. Nevím, jak je to úplně s odporem terénu. To bych kecal, ale podíváme se. Odpor terénu není úplně nejlepší na středním terénu, to znamená třeba na písku nebo na sněhu, tak jste opravdu hodně plečkoidní, ale to je svým způsobem asi určitě balance faktor. A pak ještě, abych nezapomněl, tak máte velmi, ale opravdu velmi strašně dobrý armor. Statisticky, když se podíváme zpátky in-game, tak máte 270 ze předu na věži, což je jako obrovský číslo. Na korbě kolem dokola máte 80, ale jde o to, že vy jste za prvý hrozně nízký, fakt jste jako hodně nízký tank. Za druhý, ta kopulka, která je tady na té věži, tak je to weak spot, ale je docela těžce trefitelná, protože vidíte, že je dost vzadu a vy když sklopíte dělo, tak ta kopulka není vidět. To znamená, že pokud TPčko postavíte do hull-downu, tak jste neprobitelný. A já myslím jako doslova neprobitelný, jo. Prostě jo, pokud na vás přejede horina, tak vás goldovým APčkem prostě nacpe vedle mantletu. Ale v normálních situacích jste neprobitelný. A ta korba sama o sobě už je na tom jako vodu zhůř, vana je slabá, tady to je weak spot, tady to je weak spot, respektive tady to je weak spot čelně. Vy s tím tankem bohužel tu korbu nemáte nějak, jako, jak moc uhlovat, protože takhle ji uhlovat nemůžete, tady ty pláty pak jako mají třeba 300, 330, 50 efektivně, ale nemůžete uhlovat, protože tohle je weak spot a pokud se nauhlujete, tak tady to je weak spot. Nebo tady to je weak spot, jo, takže ta korba je dost slabá, ten turret ring je taky jako hodně slabý a pokud vám TPčko ukáže korbu, tak byste ho měli z 95% případů probít. Já když TPčko střílím se svým TPčkem nějaký jiný TPčko, tak si preventivně nabijím golda a sputu v podstatě kamkoliv, někam sem, do tohohletoho jako do tohohletoho pruhu. Turret ring, případně tadyhle tenhle ten nesmysl, co tu je. Na boku 80 mm máte ale tlustý pásy a máte docela jako space armor, takže sidescrapování s tímhletím strojem ano. Problém je, že máte hrozně dlouhou tu štíku a vy když chcete sidescrapovat, tak se vám velmi snadno může stát, že nepřítel prostě overpíknete a on vás proběje někam sem. A co se mi s tím tankem ale už párkrát povedlo, tak docela efektivně jako bouncnout nějak na reverse sidescrap, když se uklidíte takhle za nějaký barák, tak tady máte prostě 300 úplně safe, takže pancíř tohohle stroje se dá velmi, velmi dobře využívat a je to fakt jako skvělý, skvělý tančisko, jak si teďka ukážeme v replayích. Mám tady pro vás nachystaný 3 replaye. Jeden na zimní Malinovce, jeden na Vinici a třetí na Perle Dynastie. Myslím si, že 2 z nich budou v chatě, ta Perle podle mě solo, anebo si nejsem jistý, ale začneme tou Malinovkou. V chatě jsem s Firstem, který má taky TPčko, tohle je, tyhle ty první 2 bitvy, na které se podíváme, tak jsou z toho prvního dne, co jsem já získal TPčko, měli jsme naprosto šílenou session, měli jsme za asi 18 bitev, nebo 19 bitev, nebo snad 20 bitev, fakt 90% winrate, to jsem na tom tanku měl asi ještě 3-3 průměr. Teďka jsem podropoval, teďka už dostovkovávám, pohybuje se kolem 3100, což není jako úplně žádná sláva. A na druhou stranu to není ani zas úplně špatný, takže já si nestěžuju. A mám v plánu se na ten tank vyjezdit Diakamo z rankedů, protože hrál jsem ho v rankedech, je velmi dobrý do rankedů, doporučuji. Díky tomu, že máte tu alfu a máte velmi spolehlivý tu red armor, tak jste schopen držet flank, jste schopen dopínat tanky a je to hrozně příjemný. Tady ta pozice na zimní Malinovce, kam jsem se dostal, byla přesně ta, kam jsem se chtěl dostat, je to proto, že vy máte 8 stupňů deprese a tadyhle, když si to pauznu a odlítnu takhle někam dopryč, tak tohle to mi oni vidí. Já kdybych trošičku couvnu nebo pojedu dopředu? Teďka, když trošku víc couvnu a oni by mě nějak stříleli, tak víceméně, jako jo, to se mi vidí, protože to není úplně dobrý příklad, ale chápete tu pointu, uklidíte se takhle do hulldownu a je vám vidět jenom ta věž. Tato pozička je úplně skvělá, protože můžete mít crossfire na tu 7.5, jako jsem měl, kde mi padl krásný roll 452, což je právě hrozná výhoda té 440 alfy, protože rány za 450, 480 nejsou nic nějak úplně výjimečného, tady prostě 505 a na 2 rány už mám v podstatě target damage, což je jako hodně pěkný. A s tím tankem, když opravdu máte možnost střílet, tak tam ten damage skáče hrozně sám, strašně rychle. Takže tady zkoušel jsem ránu na S75, bohužel jsem ji netrefil. To dělo opravdu musíte nechat doměřit. Avšak docela zajímavě trefuje i snapshoty. To je spíš štěstí, ale vy jak nemáte ani úplně šíleně moc velkou disperzi za jízdy, tak jste schopní sem tam trefit opravdu nějakou ránu, fakt jako drive by, drandíte 40 a prostě občas to trefí. To enemy TPčko to zahrálo hrozně špatně, chtěl tam crossovat, já jsem mu dal ránu, on tam umřel, tady bohužel dělo opět nepodrželo. No a zatím to hraju docela pasivně, mám tady skvělou defenzivní pozici, jsem full HP, takže jako kdykoliv v late gameu budu moct potom tradovat, což je další věc, s tímhletím strojem se skvěle traduje. Protože pokud se podíváme na heaviny, tak máte větší alfu než většina devítkových heavy. Neříkám všechny, protože S75, Mission, VKBčko, ale máte větší alfu než M100 troska, než Conqueror, než právě třeba 50-120 a hrozně pěkně se s tím tankem traduje ránu za ránu, protože fakt velmi často vydáte větší alfu, než vám dá enemák, zajedete, nabijete a znova a jak máte větší alfu, tak takhle skvěle upižláváte enemáky. Tady se stane krásný moment, kdy mě ta stára bouncne na mantlet, ne, co? Já nevím, zase kam mě bouncnul, ale prostě bouncla mě stára, takže krásná ukázka armoru. Už mám 2500 damage nabouncováno. 550 vykřičník s ramem ještě 600, takže tady nějaký easy damage. A vím, že ta stára teďka nestihne nabít, protože nabíjí hrozně dlouho. A tím pádem pro mě to je tady sekírnutý můj první kill. A zbývá jim už, no nejenom, zbývá jim ještě Waffle, 75, Alien a ST bák. Waffle nemá vložku, takže Firstý dal za 700 vykřičníček, já za 560. A v tuhle tu chvíli jsme tu bitvu začali prohrávat. First je na ránu, takže, ale já jsem full HP. To znamená, že my jsme byli na Discordu, takže jsme komunikovali. Říkal jsem, ať si prostě najde nějakou pasivní pozici. Teďka ať se nějak klidně schovává za tu 268, která je teda taky na ránu. A rozhodli jsme se, že oni budou držet tady tu stranu, dva. A já pojedu prozkoumat tady tu pravou, protože měli dva tanky, které jim nesvítily. A jsou to dvě metka. A tam se spotl full HP Alien. A já jsem si říkal midli HPčka, no ale First mu takhle jednou pleskl za 500 a ten Alien prostě jede. On tady prostě píkne před Firsta a před tu naši 268. Takže Alien full HP mohl nám tu bitu ještě zatopit, minimálně si mohl dát klidně 2 killy. Zahrál to špatně, takže pro nás určitě dobře. Takže v četě už máme bratry ve zbrani, 4600 damage na mém damage counteru a zbývá už jenom ten ST bák, který, jakož bitva končí za pár sekund, tak se tady teďka někde spotne, drive-by, hečko a tohle je to, o čem jsem mluvil. Takže pěkná bitva, ukázka v podstatě všech silných stránek, taky ukázka pozice na Malinovce. Tenhle ten tank je hodně o pozicích. Říkám na rovinu, je hodně dobrý znát s tímhletím strojem opravdu jako spolehlivou hulldown pozici na každé mapě. Ale pokud tady to zvládáte, tak s TPčkem nebudete mít problém. Byl to MK válečník a bratři ve zbraní 4700 damage, First měl 4, takže necelých 9000 v četě. Krásná bitva a můžeme se podívat na druhou, kterou vám tady chci ukázat, pardon, a to bude tady ta Vinice. Tady ta Vinice je opět s Firstem, opět ze stejný session, asi jenom pár bitev potom. Já to trošičku posunu dopředu. A opět tady ta mapa je úplně skvělá pro vás. Z jednoduchého důvodu, protože vy se prostě uklidíte sem, na tenhle ten hulldown a můžete střílet tady tanky na krosu, tady tanky na krosu, tady tanky na krosu, jo a prostě díky tomu, že máte jako silnou věž 8 stupňů deprese, tak tady opět jako ideální pozice. Gameplay tohohle tady jako smolná rána do boku Joha, boky Joha prostě trolí strašným způsobem, já mám na boky Johu fakt jako mega smůlu. Ale co jsem chtěl říct je, že v podstatě fakt tenhle ten tank, jako jediný, o čem tenhle ten tank je, tady bounce do IS-7, reverk líboký IS-7, prostě nejde nic, už jsem mohl mít 2 rány. A tenhle tank je v podstatě jenom o tom ho postavit do hulldownu. A pokud ho postavíte do hulldownu, tak prostě vždycky budete mít aspoň nějak trošičku dobrou hru. Protože vám stačí probít 4 až 5 rán. Dobře, pokud probijete 5 rán, máte 2500 damage, což už overall není s devítkou úplně zas tak špatný. A postavit se do hulldownu, dát ránu, počkat 11 sekund a takhle to 4krát zopakovat fakt není zas tak těžký. Takže tenhle ten tank je svým způsobem i docela jakože, a teď to nemyslím na nikoho špatně, ale jakože špatný hráč friendly, noob friendly. Já to slovo noob friendly nemám rád, ale je takový trošku blbůzdornej, protože v podstatě kdokoliv se s ním může postavit do haldownu a to z něj udělá v podstatě nevyřešitelný problém. Protože tenhle ten tank se strašně špatně counteruje, když máte dobrou pozici. No, First tamhle chtěl projet enemy base, spodla se stára, říkám, dám jí ránu, trval jsem ho přímo do děla. On mě naštěstí mysnul, takže tady mě to jako nestálo hrozně moc, ale už tohle byla třetí rána, kterou jsem neproměnil. A myslím si, že to docela jako potom ve výsledku tam ty rány budou chybět. Tanky se mi zastavily tady na krosu, já nabím adrenalin a tadyhle budu zkoušet ránu do IS-7, která ku podivu probila. Takže IS-7 je teďka na one shot, ale ti enemáci prostě jedou. A já jsem teďka tamhle viděl aliena, který je na 700 hápkách, takže můj myšlenkový pochod byl, že dáme ránu tomu alienovi a ti na ránu, protože tam mají jako 4 heviny, který dobře, ta IS-7 je na ránu, ale správný play byl dát ránu tomu alienovi. Bohužel přední kolečko káčka dokáže někdy jako hodně spolehlivě dávat za nula, což se stalo i přesně tady v tom případě, ale já jsem se opět uklidil do huldownu a káčko mě nebylo schopný probít ani hitem, dost možná mě trefil do pásu, jak jsem tam byl píklej bokem. A opět jsem si tady našel takovou sníky pozičku, kde můžu využít svoji depresi a uklovávat postupně one by one z enemáků, vždycky co ránu to v průměru nějakých 400 pade. Mám ještě, jako držel jsem si docela dost HPček doteď, což je fajn. First teďka zabil toho aliena a je tady za mnou. First je tady za mnou a full HP. To znamená, že máme reálně docela velký šance tady to vyhrát. Rozjel se na mě devítkový joch, mně se tady podařilo mu dát vstupní ránu, aniž by mi on cokoliv udělal zpátky, což se určitě hodí a ten reload fakt není zas až tak dlouhý. Takže se ho tady teďka snažím bejtit a teďka prostě jsem s ním chtěl tradenout holt ránu za ránu, protože jsem viděl, že má 3 ranku. A zůstali jsme s Firstem 2v4 a na neštěstí jsem toho jeho bouncnul. A na další neštěstí, tak mě píklo to káčko z města, což není jako vůbec v pohodě. Ale mně se podařilo tomu jeho vydat munici a já si teď nejsem jistý, jestli ji opravil. Ale po této ráně tak je ten joch s trochou štěstí už na one shot. Problém je, že mě tady zepředu najel enemácký joch, který mě naštěstí jednou bouncnul a First mi pomohl s tím devítkovým johem. Takže tady je docela klač situace. Já pořád žiju, to znamená, že jsem pořád schopný tady dávat damage, dávám 500 damage, 510 roll tomu johovi a bohužel tadyhle už jsem asi mi bylo jasné, že umřu. Ještě mi tady padl vykřičník CRkem za 483, no, nebo kolik to bylo, ale ten joch mě znova bounce hitem. Ale bohužel na tu druhou ránu mě už dopíná. To znamená, že já jsem sice umřel, ale mám 4600 damage, 17 nabamcováno. A nutno podotknout, že First zůstal v 1v3 situaci. A já doufám, že jsem tady... Jo, dokoukal jsem tady tu bitvu. Takže First si dopl to káčko. A teďka tomu Johovi jsem nechal, myslím, nějakých 1100 nebo něco takového. A tu IS-7 má na ránu. To znamená, že tady ta bitva je pro Firsta jakože vyhratelná. Jakože nebude to úplně jednoduchý, protože je na 2 rány od toho Joha, ale ta sedmice mu tady píkla, to znamená opět mu to usnadnila. A teďka jediný, co stačí, tak outplaying toho Joha, což je právě takový, že ten Joch má 2 ranku, First je na 2 rány, Joch má pene. Takže takhle, já upřímně, když jsem tu bitvu dokoukával, OK, tak jsem Johovi nechal nějakých 600 něco. First, smula tadyhle, pamatuju si, že na Discordu říkal, že bouncel CRko, což byla smula. Ale já, když jsem tady tu bitvu koukal, tak jsem upřímně moc nevěřil, že to First vyhraje. A ne kvůli jako Firstovi, ale kvůli tomu, že to je prostě joch s 2 rankou a to není úplně dobrý. Každopádně ten joch teďka jednu ránu misnul, bouncnul toho Firsta, dal mu to úplně zadarmo a First se tady teda hrdě zajišťuje toho kolobana. A 5. kill a opravdu jako krásná hra z jeho strany, jako opravdu GG. Takže 4660 něco damage, první třída a First měl teda zaslouženou tady 4 medailí, Jemko, Válečník, Redly a Kolovan. Opět krásný carry v chatě, opět nějakých 8800 něco takového by voko, takže opravdu Jako 2 TPčka v četě jsou jako hodně velký kladiva. No a třetí bitva, tady z toho Replay Tria, tak tady hraju teda solo, hraju na Perle Dynastie a hraju jako high tier, což je mimochodem strašně příjemný. Protože vy pokud hrajete proti 8, tak 8 mají pochopitelně jako menší pene, to znamená, že o to víc vy si můžete dovolit, o to víc vy můžete hrát agresivně a o to větší nesmysly jste schopný zahrát. Takže tady klasicky Káčko řekl, já tě zablokuju, ale když to pomineme, tak já jsem se rozhodl jít do parku, protože mám maximálku, v parku můžu využít o co jde depresi, svůj hulldown, takže park je pro mě naprosto ideální play. Zároveň jsem doufal, že tam potkám třeba to CDCčko nebo třeba toho APčkovýho baťáka. Dost možná si za chvilku nabiju Hčko rovnou, a nebo ne, asi ne. Každopádně dáme se spolu CDčko, trošku víc napravu baťák a bohužel tadyhle první rána byla teda dost mizerná, to se musím přiznat. Ale to v zásadě jako za stolik nevadí, protože tady mám za sebou tu 49. A v momentě, kdy se ta naše 49 jako nasere a pojede z nerfy to CDCčko, tak to CDCčko půjde hodně rychle do garáže, protože já tady na ně taky číhám, já kdykoliv můžu přepnout na Hčko a moje Hčka taky štípou jako. Jako 560 alfa na Hčku není zas tak jako úplně málo. Takže na minimapě vidíme, že kolem mě teďka projede 49 a společně tady budeme iniciovat push toho flanku. Ta 49 bouncela to CDCčko, což byla smůla, ten týpek mohl být v garáži, ještě ho tam bouncelo něco zleva, takže týpek v CDčku tady mega štěstí. Tady jsem vystřel špatné Hčko, dal jsem mu fail Hčko, což je jako fakt škoda. Pak mě to na konci té bitvy docela mrzelo, protože to mohlo být rozdíl třeba 500 damage, což je hodně. Právě jakože každá neproměněná rána s tady tím strojem vás může potom ve výsledku docela hodně bolet, protože to je 400, 500, v případě hečku 600, 700 damage, takže je opravdu jako fajn trefovat a probíjet tady s těma ránama. A pokud používáte hečka, tak opravdu se jako hodně ujistit, že to hečko jste schopný probít, a ne tady jako já, když jsem v podstatě snapshotnul hečko na CDCčku úplně zbytečně a i dátum APčko, i vlastně golda by bylo v podstatě jako lepší varianta. Každopádně celý enemy team je tady na druhé straně mapy, to znamená, že já bez problému takenu tady monument. Mířil jsem, mohli jste si všimnout, že jsem mířil do přední části tanku, jakoby za přední napínací kolečko, kde má S75 z pravé strany. Motor ptevorovku, no prostě tam hoří, takže krásný Péťa plamínek tady, M100 troska mě bouncela a tady druhý zápal do vany, což bylo štěstí. Ale to se opět dostáváme oslým můstkem k další jako věci, kterou tady ten stroj má velmi silnou, a to je, že jak máte velký kalibr, respektive velkou alfu, tak máte úplně skvělý modul damage. Opět, bohužel další fail Hčko, nebyl jsem úplně kvalitní střelec Hček tady tu bitvu a dostal jsem munici, k tomu se ještě taky rychle dostanu. Ještě dokončím tam tu myšlenku, jak máte relativně velký kalibr, velkou alfu, tak se vám relativně často stává, že zapalujete enemy tanky, už se mi stalo jako fakt jako hodněkrát, že jsem amoreknul tank, takže to je cool. A teďka se vrátím k té munici, tenhle tank hodně dostává munici a řidiče zepředu. Stalo se mi už několikrát, že jsem dostal opravdu 2 nebo 3 rány po sobě, sem do přední části tanku, semka dostáváte munici, někam sem do tohoto pruhu takhle třeba, a řidiče dostáváte do vany, případně sem do této srandy. Takže vozit dvoje opravy je naprostá nutnost. Tady v této bitvě jsem ještě vozil malý žrádlo, což jsem ale potom podropoval, to se můžeme podívat po této bitvě na vybavení ještě, to jsem vlastně zapomněl zmínit, takže po bitvě ještě vám řeknu pár slov k vybavení tohoto tanku. A teďka se tam vlastně snažím maxovat výdrž munice a výdrž posádky, protože je hrozně otravný prostě, když dostanete drivera, když si ho opravíte, dostanete další ránu dalšího drivera a vy prostě minutu a půl jezdíte 20. To je fakt hrozně annoying. No ale teďka tady uvidíte pěkný engagement, kdy já tady najedu na M100 trosku, najedu ji na záda díky poldivosti a díky hečkům ji tady úplně úplně rozmlátím. A týpek absolutně vzdal jako, jakoukoliv snahu mi dát třeba ránu, fokusuje tu naši 69ku. A tohle je můj, prosím pěkně, třetí zápal tady tu bitvu a klučina už nemá opravy. Takže 5558 damage se zastavilo na damage counteru. A tady, jo, prostě vidíte, třikrát jsem zapálil tank a to nebylo poprvé, co se mi to stalo za nějakých, kolik bitev mám s TPčkem, nějakých, já nevím, 82, to jsem se stal třeba dvakrát, třikrát. No každopádně bylo to nějakých 5558 damage, teda bylo to Mko, už se mi nechce loadovat ten replay kvůli tomu screenu, pardon. A takže i ta třetí bitva byla velmi pěkná bitva. Nyní můj jako setup vybavení na TPčku, taky velký žrádlo, vylepšený palivo, ochranná sáda právě, plus 15% k ochraně posádky a plus 10% k odolnosti bedny s municí. Tady pozvím kompletně levej sloupeček, pak kompletně pravý sloupeček opět díky té posádce. A když už dostanu třeba poškozenou munici, tak aby nebouchla, což se mi nestalo ještě s TPčkem, že bych bouchnul. Myslím si, že ne. Pak optika, protože máte fakt jako krásný dohled s tím druhým žrádlem, opravdu přes 280 s devítkou heavinou, která má takovýhle kamo bonus, jako má TPčko, je hodně brutální. A pak samozřejmě akcelerátor a systém doručení doplňků. Takže tak. Dobrý, takže tohle by bylo skoro půlhodinový video na 50 TP. Doufám, že jsem vám tady v tom videu řekl o tom tanku všechno. Já si myslím, že ale jo, že jsem tady na nic zásadního nezapomněl. A pokud máte pocit, že jsem na něco zapomněl, tak můžete určitě dát dolů vědět do komentářů a stejně taky můžete napsat, pokud jste to koukli celý, já vám na to dám srdíčko, jak vy víte. A jestli vám tady to videjko nějak pomohlo, nebo jestli se vám líbilo, takže určitě budu rád za nějaký feedback. Takže tak, pokud se vám přece líbilo, budu moc rád za palec hore, budu moc rád taky za odběr, protože se blížíme 8000 subs, takže budu moc rád, když to třeba hitneme. A vidíme se v nějaké další videa nebo streamu. Teď jsem ještě přemýšlel, jestli jsem něco nezapomněl říct, ale fakt asi ne, takže to je pravděpodobně všechno. Skoro 28 minut, moc pěkný, vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.